Říká se, že všechna nejkrásnější města začínají na písmeno Č. Český Krumlov, České Budějovice, Čpraha, Čáslav, no přece to město, kde se narodil doktor Josef Anderle, Čermák, Jaromír pak Čermák, jeho syn, Miloš Forman a pár dalších. Skončili jsme u písmena Q, dal nás těch pár nezajímavých slavných jedinců přestalo zajímat. Čáslav, to je krásná, štíhlá, mladá, 800 let stará pana, která jen čeká, až objevíte její překrásné vnady. Skutečně dobře tvarované. Možná právě díky nim se tu zalíbilo slavnému Janu Žižkovi Strocnova, který se tu, byť krví jeho Čech, nechal pohřbít. Sice nedobrovolně, ale nechal. Nebyl samozřejmě jediným mužem. Toto je Albert Einstein. Ano, ten slavný Albert Einstein. Tak, ten tu třeba vůbec nikdy nebyl. Kdyby ano, určitě by si žil lépe. A jistě by i mohl navštívit jedno z nejstarších muzeí u nás. No ano, to je také zde. Stejně jako jedna z nejvyšších věží. Luz říznějšíma věžema. Čáslav totiž nechce být jen městem. Chce být velkým městem. Já. Gut. A komu se to nelíbí, ať Formanovo kino políbí. Tak na viděnou.